Třetí ročník výtvarného happeningu se uskutečnil stejně jako v minulých letech v uličce Kobylý důl. Organizace této události se opět ujala pod záštitou kulturního centra Alice Formánková. Akce se koná v téhle uličce, protože to mám za barákem. Takže jsem to, jednak jsem jí znala tu uličku, protože jsem se na ní dívala z terasy, říkám, tak tahle ulička by stála za to, aby se oživila. Návštěvníci si tak měli možnost prohlédnout umělecké výtvory přibližně 20 autorů. Vystavené výrobky nesloužily pouze k prohlížení, ale bylo možné je i zakoupit. Máme tady díla, která vydrží, což jsou keramika, obrazy, sklo. A máme i, který nevydrží, a to je jídlo. Se zmiňovaným jídlem se happeningu zúčastnila Hana Boštíková. U jejího stánku bylo možné ochutnat různé sladké pokrmy. Jednalo se například o frgály, anebo také popkejky. Když jsem se to dozvěděla, protože sama také maluju a mám k umění blízko, tak se mi líbil ten nápad, že nepotřebujete mít žádné živnostenské oprávnění, abyste tady mohli provozovat, prodávat a ukazovat, co dovedete. Keramické výrobky si bylo možné prohlédnout a zakoupit u stánku Moniky Maršálkové. Autorka kromě představení svých výtvorů ukázala, jak taková výroba keramických nádob probíhá. První, co mě prošlo rukama, je klasická výroba stolní keramiky a čajové mističky, konvičky. A následně jsem se dostala k experimentální výrobě keramiky pravěké a to mě dovedlo až do středověku. Eva Jakoubková přivezla ukázat některé své obrazy, ale především různé dětské omalovánky, které sama nakreslila. Letos jsem na Kobylinci podruhé, oslovila mě paní Alice Formánková. Loni to byla taková spíš jako pro mě poznávací akce, ale letos už jsem přijela s konkrétnějšíma věcma. Na své si během happeningu mohli přijít i nejmladší návštěvníci. Pro ně bylo připraveno malování na keramické rybičky. O hudební zážitek se postarala českotřebovská kapela Poutníci.